Já! Stvořil jsem tě, abys mi pomáhala, šmoulinko. A ty zklamala. Ale teď se blíží má pomsta. Podívej. Taťka Šmoula vás už neochrání, protože se mu vzali jeho moc. Ahoj, šmoulinko, dala bys si čerstvý čokoládový šmoublich? Ne, díky, Mlsoune, ale neviděl jsi někde taťku Šmoulu? No já... Mlsoune, kdy pochopíš, že máš jíst, abys žil a ne žít, abys jedl? A pokud jde o taťku, tak ten je u sebe v laboratoři, šmoulinko, a můžu vám říct, že taťka Šmoula se přepracovává. Kdo jen pracuje a nikdy si neodšmoulne, ten se vyčerpá, ale on nechce... Pokus číslo 15. Dvě kapky citrónu a zamíchat. Šmoulovi oči, další nezdar. Ach ne. Taťko Šmoulo, jsi v pořádku? Ano, ano, šmoulinko, to víš, že jsem. Nic neobvyklého, má milá. A teď už zase běž, mám spoustu práce. Dobře, taťko Šmoulo. Jak velký objev Azraeli, tímhle zaříkadlem proměním železo ve zlato, slyšíš? Železo ve zlato! No bože. Bude ze mě boháč, boháč, boháč! Takže teď, chce to gram hadího jedu? Ano, ano, mám. A pak při prvních ranních paprascích přidat čtvrt kila rozpuštěných šmoulů? Šmoulů? Ale ne, já žádné šmouly nemám. Zase nic. Čtvrt kila rozpuštěných šmoulů? No, dobrá. To by bylo asi 10 šmoulů, však já je nějak dostanu. Dostanu je! Rozrůstejte se, mé dýně, nahoru i dolů. Množte se a pokryjte celé pole. Co je? Co pak tady Šmoula nenajde nikde klidné místo na spaní? Tohle nechápu, farmáři. Proč můj růstový lektvar najednou nefunguje? Obávám se, že taťka ztrácí svou moc. Taťka Šmoula ztrácí svou moc? Teda, ten vzruch mě nějak unavil. Jo, hele. Hned mě pust. Jednoho má, zbývá už jen 9. Tak už mohlo pomoct. Takže po výbuchu těch farmářových dýní se zdá, že můj zlý sen se vážně naplňuje. Možná na to taťka Šmoula už nestačí, chápete? Stárne a... Stárne? Zrovna měl 540. narozeniny. Jan 540? To není stáří. Nemám rád 540. Těch bobulí bude skvělý dort. To se mi snad zdá. Hele, co to je za šmoulovinu? Ten koláč lepí. Jen na vnější straně mlsný šmoulo. Gargamel? Dva mám, zbývá ještě 8. Další balík, ještě šmoulnější než ten můj. Pokus číslo 23. A pořád ještě hledám správné přísady. Nevidím. Tohle snad už zabere. U všech šmoulů. Musím oznámit svůj odchod. Bohužel moje poslední experimenty nedopadly ani trochu dobře. Budu se proto muset vydat na Mlžnou horu pro pár vzácných kořenů. Och, taťko Šmoulo, prosím tě, nechoď. Neboj se, šmoulinko, do setmění jsem zpátky. Ne, taťko
Šmoulo, nikam nechoď. Děje se něco, Šmoulinko? Ale ne, taťko Šmoulo, jen jsem si říkala, že by si směl odpočinout. Odpočinout? Nesmysl. Než se vrátím, sekejte dobrotu. Tak, do práce. Co s námi chceš dělat? Podívám se, jaká je vaše váha v ryzím zlatě. Sotva 10 deka? A já potřebuju 4 kila. Pasti mám výborné, ale trochu pomalé. Chce to víc, Šmoulu, rychle! Ale jak? Nemusíme se bát, taťka nás zachrání. Ale Šmoulinka říkala, že taťka Šmoula, že ztrácí svou moc. Ztrácí svou moc? No jistě, Azrael ne! A proč? Díky, Šmoulí bídáci, vnukli jste mi přesně ten nápad, na který jsem čekal. Tam-di-dam-di-dam. Jen pro Šmoulí oči. Já jsem přece Šmoula. Hej, něco jsem našel. Poslouchejte. Pod dub, kde tento vzkaz vyvěšen, posílám výzvu Šmoulům všem. Do hodiny nechtě tu čtvero z vás, jinak moc taťky vezme ďas. Vidíte? Tady je důkaz. Taťka vážně ztrácí svou moc. Nejspíš proto mi vybouchly ty dýně. A proto nás napadla ta létající zelenina. Musíme něco podniknout. Ticho! Nemám rád ticho. Máme jen jednu možnost. Musíme vyrazit pod ten dub. To je přece to nejmenší. Musíme to dokážeme. Vidíte něco? Šš, pojďte, tady odsud nikdy nic neuvidíme. Tohle místo se mi nelíbí, taťka Šmoula říká. Ale, co pak to tu máme? To bude nejmíň dobrého 4 kila špinavých bídných šmoulů. Ticho tam vzadu! Jdeme, Azraeli, čeká nás výroba zlata. A jestli mi nějaký šmoula zbyde, Azraeli, možná ti ho dokonce dám sežrat. No, když je to tak. Musíme najít taťku Šmoulu. To jo, ten se jistě poradí. Možná. Skvěle. Zítra ráno za rozbřesku je všechny proměním ve zlato. Bude ze mě boháč. Já bych je radši snědl hned. Já tomu Gargamelovi dám 4 kila přímo do frňáku. Jen doufám, že se taťka Šmoula včas ukáže. Na to bych nespoléhal. Měli bychom se odsud dostat sami. Jo, ale jak? Nešiko, asi jsme zabloudili. Nezabloudili, Šmoulinko, prostě jen nevíme, kde jsme. Je, někdo se k nám blíží. O, já se tak bojím. Neboj se, Šmoulinko, já tě ochráním. Taťko Šmoulo, my se tak báli. Ještě, že jsi to ty. Šmoulinko, Nešiko, co se děje? To Gargamel. Odnesl si celý houf šmoulů. Jo, a já slyšel, že je chce proměnit ve zlato. Ve zlato? Měl bych jeden plán, ale musíte mi pomoct. Rychle do laboratoře. Co to děláš, taťko Šmoulo? Přece vyrábím zlato pro Gargamela. Dělejte, co vám řeknu a všechno dobře dopadne. Dobře, taťko Šmoulo, když to říkáš ty. Jsi ohromně statečný, Šmoula. Je to nebezpečné, Nešiko, ale ty to zvládneš. O mě se nemusíš bát, taťko. Brzo se budete vařit, který z vás se rozpustí asi jako první, he? Budeš to ty? Jau! Ty jeden! Co je tohle? To je přeci zlato! Další zlato! Šmoulové, kde jste? Nazíme se vrnci, rychle nás odsud dostali! Tak si mě chyť, Azraeli!
Šmoulové, tudy! Zlato! Celý kopec zlata! Azraeli, chyť je! Nenech je utéct! Teď, Šmoulinko! Jednou mi to zaplatíte, vy bídní šmoulové! Budete platit, slyšíte? Platit, platit, platit! No, Gargameli, tvá slova mě dojímají. Úspěch. Někdy to stojí spoustu práce a taky pár omylů, než pokus konečně vyjde. Slávo taťkovi Šmoulovi! Hurá! Hurá! Och, taťko Šmoulo, jak jsem o tobě mohla pochybovat? Tak vidíte, nemůžete vždycky věřit všemu, co stojí na plakátech. Proto jsem já ani na chvíli nevěřil, že by taťka Šmoula ztratil svou moc. No, ale až se odsud dostanu, bude ze mě boháč Azraeli. Boháč, boháč, boháč! To je toho! Co to je? Taťka Šmoula, to on je za tímhle vším! Tohle práci nesnáším! Za tohle mi zaplatí Azraeli, všechny je dostanu! Jasně, to víš, že jo! Pohleď, Azraeli, první jarní den. Jaro plné kytiček, ptáčku a sluníčka, to je... Je to odporné! Zima je pryč a mně se nepodařilo chytit ani jediného šmoulu. To je fakt. Ale počkej. No? Všechna ta nechutná idyla mi vnukla geniální nápad. Možná, že je jaro, ale ti mrňaví bídní šmoulové se nedočkají léta. Ach, vzduch je plný jara. Nejspíš jen jarní poblouznění, neškodný jev. Juhu, ahoj, taťko Šmoulo. Šmoulinko! Tedy, až tak neškodné to nebude. Ahoj, Šmoulinko, tohle je pro tebe. Ticho! Šmoulinko, nechtěla bys si mě vzít za muže? Pro paníčka Siláku, já... Ne, vem si mě. Ne, Šmoulinko, já byl první. Šmoulové, měli byste se stydět, že Šmoulinku takhle obtěžujete. A teď domů. Omlouvám se za její chování, Šmoulinko, ale kdyby ses vážně chtěla vdávat, co takhle vzít si třeba staršího, zkušenějšího a vyzralejšího šmoulu? No, víš, já... Představ si to, říkali by ti mamka Šmoulová. Ale já... A nejenom to. Já už musím běžet. Kéž bych tak byl o 450 let mladší. Jaká slast, klást něžnou jarní past na šmoulinku. A jakmile budu mít tu mrňavou zrádkyni ve svých pazátech, použiji ji přesně na to, k čemu se mi původně stvořil, k zničení šmoulu. Nedivím se, že se z toho zakuckal Azraeli. Tohle je můj vůbec nejgeniálnější plán. No, já teda nevím.
Šmoulinko! Počkej, Šmoulinko. Já tě přes tu blátivou kaluž přenesu. Díky, Siláku. Ty máš ale velkou sílu. Počkej, Siláku. Co? Ano, taťko Šmoulo? Nemohl bys mi půjčit pár posilovacích strojů? No, jasně. Děkuji. To je zvláštní. Jestli pak on... Ne, na to je starý. Má mě ráda? Nemá mě ráda? Má mě ráda? Nemá mě ráda? Má mě ráda? Nemá mě ráda? Má mě ráda? Je, tohle už je vážně moc. To musím říct taťkovi Šmoulovi. Má mě ráda? Nemá mě ráda? Má mě ráda? Nemá mě ráda? Pojď do. Ano? Šmoulinko! Taťko Šmoulo, myslím, že je na čase, abych se rozhodla a vybrala si svého manžela. Ano, takže... Takže zajdu si na dlouhou procházku a budu přemýšlet. Aha. Až se vrátím, ohlásím své rozhodnutí. Ale pamatuj si, drahá, věk nemusí hrát významnou roli. Vyděsila. Jaká krásná květina. Ano, o veliký čaroději Gargamely, jdu za tebou. Pojď dál, Šmoulinko, už tě očekáváme. A budeme po tobě chtít tohle. Musíš... Můžete se rovnou vrátit domů, protože si vybere mě. Ty jsi se zešmoulil, Siláku, vezme si mě. Chceš říct mě? Ne, to ani náhodou. Chudáci mý Šmoulové netuší, že na mě nemají. Seš vedle jak ten tu. No to teda nenechcete. Jo. Seš. Není. Jo, seš. Juhu, jsem zpátky. No, Šmoulinko, rozhodla se, z kterého šmoulu si vezmeš? No to si pište. Volím si Kutila, protože je chytrý. Kutila? Kutila? A vybírám si Siláka pro jeho svaly. Siláka? Šmoulinko, nemohla bys svůj výběr zúžit jen na jednoho šmoulu? Ale oni už si to mezi sebou vyřeší. A ať mě získá ten lepší. Vidíš, vybrala si mě, Kutile. Kde pak? Já byl její první volba. Vážně? Jo. Vybrala si Kutila. To ne. To já jsem. Já mám nejvící. Šmoulinko, vyslyš mě, rozhodni. A raz, a dva, a tři, a... Šmoulinko, vyslyš mě, rozhodni rozumně, Siláka, pusť z hlavy. A raz, a dva, a tři, a... Šmoulinko, vyslyš mě, rozhodni rozumně. Ha ha ha!
Šmoulinko, vyslyš mě, rozhodni rozumně. Siláka půjď hlavy i ostatní, kutil je třída, to se ví. Jen jeden svý si vzít. Jen jeden svý si vzít, tebe tvé srdce mít. A jsem to já silák Šmoula. Šmoulinko, vyslyš mě, rozhodni rozumně. Jen jeden svý si vzít, tebe tvé srdce mít. Siláka půjď z hlavy i ostatní, kutil je třída. A jsem to já silák Šmoula. Řekni mi ano, no tak řekni mi ano. Jeden svý si vzít, tebe tvé srdce mít. A jsem to já, kutil je třída. Dost, přestaňte. Co je to s vámi, Šmoulové? Běžte domů a vyspěte se. Šmoulinko, ty rvačky musí přestat. Ale vždyť jsou tak romantické, taťko. To jsou celý Šmoulové. Z téhle květiny cítím velké zlo. Gargamel. Dumpty dumpty dum. Koumáku, co to provádíš? Rozkaz taťky Šmouly, maluju přes vesnici čáru, aby se o tebe Gengy, Siláka a Kutila nemohli prát. Je, Koumáku, strašně se mi líbí, jak maluješ. Je to tak šmoulné. Vážně? Ano, smím ti pomoct? No, jasně. Dumpty dumpty dum. Trochu víc doprava, Koumáku. Díky, Šmoulinko. Dumpty dumpty dum. To je ono. A teď víc doleva. Hned to bude. Dumpty dumpty dum. Nemám rád dumpty dumpty dum. Musím ze Šmoulinky tu kletbu sejmout. Jinak Šmoulové zničí celou vesnici. I sami sebe. Dumpty dumpty dum, dumpty dumpty dum, dumpty dumpty dum. Koumáku, co to jako děláš? Taťkův rozkaz, tvůj geng má zůstat na téhle straně čáry, dokud... To se řekne taťkovi Šmoulovi a až se to taťka doví, tak vás... Taťko Šmoulo! Ale to jste Šmoulové, Kutile a Siláku, že vás zastaví nějaká hloupá čára? Mě teda nezastaví. Ale být tebou taky nepřekračuju, Kutile. No, Kutile? Vážně? To jsou celý Šmoulové. Heureka, už to mám. Šmoulinko, má milá Šmoulinko. Podívej, tady je lék na tvou... Dost! Je to pryč. Teď už mě dokonce ani neposlouchají. Takže už mi zbývá jen jediná možnost. Díky Šmoulince si ti bídní Šmoulové už jistě jdou po krku. Můžeme uvést vodu do varu a začít připravovat Šmoulí polévku. Taťka Šmoula? Buď zdrav, Gargameli. Dny tvého šmoulování jsou už sečteny. Okamžíček. Pojďme si spolu v klidu promluvit. No dobře, ale živý odtud nikdy neodejdeš.
Nože? Gargamely? Mám teď se svými šmouly veliké problémy. Ano, já vím. A potřebuju, aby ses mi podíval do očí. To je ono. Tohle je tam, ty jsi já sám. Co to má znamenat? Vyměnili jsme si své tělesné podoby, Gargamely. Ale to je nečestné. Přesně tak, nečestné. Ty šejdíři podvodníku, ty jeden šarlatáne. Azraeli, nech toho. Azraeli, ty zablešenče. Jestli chceš sníst čmoulu, sněz jeho a nech mě být. Ne, to snad není možný. Chci být za tebou, vlastně sebou. Chci být Gargamelem, nechci pořád vypadat takhle. Jen se neboj, já taky ne. Až ve šmoulí vesnici obnovím mír, zase se prohodíme. Jak? Podíváme se jeden druhému do očí a já řeknu magickou formuli. Tak se mi koukni do očí hned. Strýc dět, vrať mě zpět. Ne, tak to nebylo. Bumbác, ať jsem... Nezranil ses? Nesahy na mě, ty odporný šmoulo! No to se teda picnu. Zprava, zleva, jo! Sakryš, to je Gargamel! Gargamel? Jaká vzácná návštěva. Všichni za jedno. A jeden za všechny. Jdeme na něj, šmoulové. Teď všichni společně. Útok! Zašmouleteho! Zašmouleteho! Oni mě napadli. Já se ale bojím. Funguje to. Přestali se prát mezi sebou. Dostali mě. Ten zpropadený taťka šmoula kazí mé špatné jméno. Ale vsadím se, že to prohazovací zaklínadlo najdu v jeho laboratoři. No vidá, čáry pro domácnost. Tak tohle ne, zaklínadla pro modřejší moc, ne. Aha, umění tělesné záměny. Já věděl, že to najdu. Pořádně to utáhni. A ty kolíky dej hluboko. Tak a Tomáš. Chudák mistr Gargamel, musím ho zachránit. Výborně, mi šmoulové. Vidíte, že v jednotě je síla, v rozbrojích úpadek. A teď už mě můžete pustit, protože já nejsem Gargamel. Jsem váš starý, dobrý taťka Šmoula. Jasně, a já jsem Šmoulinka. Ale já to myslím vážně. Rozvažte mě. Nic na nás nešmoulej, Gargamely. Zastav je, taťko Šmoulo. Jsi tak silný, statečný a spravedlivý a... Ztrať se ty, žížalo. Já jsem Gargamel a teď už tě nepotřebuju. Gargamel? Vidíš, to tvé zaklínadlo jsem si našel. Gargameli. Podívej se mi do očí. Ne, nikdy. Počkej. Tohle je tam a ty jsi já sám. Vážně, Gargamel? A můžu za to já? Utíkejte, mý šmoulové! A mám tě! A ostatní dostanu taky! Jen si utíkejte! Nikde neuniknete! Připravte se, už jde! Ale kruci, kde pak jenom mohou být? Aha, hotový šmoulí kebab! Nemám rád šmoulí kebab! Utíkejte! To je nelogické. Taťka Šmoula je Gargamelem, nebo je Gargamel taťkou, ale jestli jim Gargamel není, tak je Gargamel... Gargamelem! Zašmoulejte si život! Tudy! Azrael! Je s námi Šmoula, amen. Tohle nechápu. Jestli chceš sníst Šmoulu, sněz jeho a mě nech být! Azraeli, dej mu lekci! Hodná kočička. Radši je nechte být. Zpátky do vesnice. Honem!
Ty zablešená kočko, co jsi to udělala? Kvůli tobě jsou všichni pryč, ale to nevadí. Teď už vím, kde je jejich vesnice. Je to tudy, to si moc dobře pamatuju. U tohohle stromu doprava, nebo to bylo doleva, pak zase doprava a zase zvláštní, tohle si nevybavuju. Tamhle je to. Můj vlastní dům? Ale ne, ti mizerní mrňaví žebráci to zase dokázali. Ale jednou je dostanu, jednou. Jsem tak rád, že vidím své dobré malé šmouly zase šťastné. Ahoj, taťko Šmoulo. Přešmoulný den, viď? Ahoj, Šmoulinko, ano, to je. Ahoj, Šmoulinko. Počkej. Takže, koho si teda chceš vzít? Ne, já jsem nejlepší. Já. Co třeba někoho malého a hezkého, Šmoulinko? No, já. Ne, ona si vezme mě, viď, Šmoulinko. Ale... Vy jste spadli z višně, ta miluje jen mě. No to teda ne, to teda ne, ona mě miluje. Ne, to není pravda, dost. Mě. Konec, jenom přestaňte, mě. Tohle už musí přestat. Šmoulinko, měla by se konečně rozhodnout, jednou provždy. Já už to mám promyšlené, taťko Šmoulo. A rozhodla jsem se... Ano? Že jsem na vdávání moc mladá. A navíc... Nemohla bych si vybrat jen jednoho z vás. Vždyť vás mám ráda všechny. Věš, Šmoulinko vás miluje. Jak pravil jeden moudrý Šmoula. Příští rok je taky jaro. Taťko Šmoulo, co šmouluješ na zítřejší šmoulí den? No, jelikož je to nejšmoulovatější den, musí to být něco šmoulézního. Možná by to mohl být průvod. Nemám rád průvod. Pojďme udělat ohňostroj. Nemám rád ohňostroj. A co třeba tanec s orchestrem a tak? Nemám rád a tak. Nechceš ohňostroj, ani průvod, ani tanec. Tak jak chceš oslavit šmoulí den? Nemám rád šmoulí den. Jak všichni víme, mrzout je někdy protivá, ale určitě má srdce jako kámen. Už vím, už šmoulíme si velikánský dort. Jak to, že to nenapadlo mě? Tady je mouka. A já mám mléko. Pozor, já nesu med. Máme mouku, mléko. Nešika už nese med. Ale ne, nemáme čerstvé vajíčko. Podívej, Azraeli. To je poslední ukázka mé geniality. Kouzelné vajíčko. Dám ho sem, aby vystydlo. A pak, až na mé kouzelné vajíčko poklepu, všechno, co řeknu a co si budu přát, se mi splní. Bude báječné, co pak těm hloupým šmoulům budu moct způsobit. Gargameli, Tlamoun má hlad. O, panenko skákavá. Rychle, Azraeli, do komory. Tlamoun chce jíst. Tlamoun rád dobrůdky. Tlamoun rád vajíčka. Moc horké, sním ho pak. Ale ne, vzal si mé kouzelné vejce a z rady musíme ho dostat zpátky. Tlamoun si zdřímne, potom sní vajíčko. Slyším ho, Azraeli. Pojď honem. Ten lump je dost hloupý na to, aby... Mňau! Mňau! Mňau!
Proč jsi sebral mé vejce? Pomoc! Azraeli, pomoc! Pomoz mi! Vejce! Vejce, jde pryč! To je hrozné, já tu žádné vejce nikde nevidím. Ale taťka Šmoula říkal, že bez vajíčka Šmoulí dort neupečeme. Někde tady aspoň jedno musí být. Taťka Šmoula říká... Co to je? No, to bude asi jen vejce! Teda to je ale vejce. Z toho bychom mohli ušmoulovat ten největší Šmoulí dort. Nemám rád vejce. Nemám vejce. Tlamoun chce vejce. To je Tlamoun. Je tak velký a strašlivý. Pojďte tudy. Tlamoun chce vejce. Šmoula s námi. Tlamoun už jde. Tlamoun hladový. Chce vejce. Je pryč. Jdeme. Azraeli. Gargamel. Gargamel? To vajíčko tu někde musí být, Azraeli. Kde má Tlamoun vejce? Já chci své vejce! Musíme rychle pryč, Azraeli. Už odešli? Jo, došmoulujem to vajíčko do vesnice. Já se tak bojím, že se ten zlý Gargamel a Tlamoun vrátí. Držme si Šmoulí palce, kéž už jsme ve vesnici. Je, kde jste se tu vzali? Jak se vás to povedlo? Jo, jak jsme se sem dostali? Už jste zpátky? U všech Šmoulů, kde jste našli tak velké vejce? To nevím, najednou se to skutálelo. Ticho, musíme upéct ten dort. Šmoulni mi vařečku. Tady, taťko Šmoulo. Řádně tvrdé. Co je to za vejce? Já to zkusím, taťko Šmoulo. Jestli ho nerozbiju, ať je ze mě Šmoulí klobása. Je ze mě klobása. Jsem klobása. Nejdřív něco řekl, pak bouknul do vejce a pak... Už to mám. To vejce je kouzelné vejce. Je to kouzelné vejce. Rád bych to zkusil. Já první. Nemám rád kouzelná vejce. Já chci být bohatý. Já chci být růžová s modrými květy. Já chci obrovský sud tureckého medu. Udělej ze mě nejlepšího trumpetistu na světě. Chci vypadat jako taťka Šmoula. Já chci být taky taťka Šmoula. Ne, ze mě udělej taťku Šmoulu. Jsem šmoulovější. Šmoula pána, musím ten nesmysl zarazit. To není fér, já byl taťka Šmoula dřív než ty. Ne, ne, já. Já jsem šmoulovější, já mám být taťka Šmoula. Co to je? Jestli vy jste já, tak já jsem opičí strejda. Teď jdu já, lenochu. Ne, to ne, ty jsi Šmoula s hlavou jako skřet. Ale ne, má krásná tvář je zničená. Ty jsi Šmoula s velkýma ušima, dlouhým ocasem a srstí po celém těle. Tohle je ale pořádná šmoulovina. Kouzelné vejce proměnilo šmouly v příšery a nikdo z nich mě teď neposlouchá. Musím se ho zbavit, než se z nás všech stanou opice. Mám nápad. Pojďme to vejce schovat a pak bude plnit přání jenom nám. Jo, necháme si ho jen pro sebe. Honem, honem, pospěšme si. Je pryč. No tak to budeme muset udělat jinak. Zdravím, taťko Šmoulo. A taťko Šmoulo. A tebe taky, taťko Šmoulo. Co to tu vyvádíš, Nešiko? Ty jsi ten největší šmoulí špindíra na celém světě. Jejda, co se mi to stalo? Je, obří Šmoula.
Co se ti stalo, Šmoulinko? Ty ses nějak zmenšila. Taťko Šmoulo! Taťko Šmoulo! Protilátka, proti je. Někde to tu musí být. Taťko Šmoulo! Ale ne, ty nejsi taťka Šmoula. Co ty tady děláš? To by se taťkovi Šmoulovi určitě nelíbilo. Mazej hned ven! Šamounovové, co? Šamoun teď šťastný. Šmoulové přinesli vejce. Pojď dolů, ty jedna opice. Taťka Šmoula se může každou chvíli vrátit. A ještě Šmoulí esenci. Jen počkej, až tohle taťka Šmoula zjistí. Taťka Šmoula, taťko Šmoulo, já vysněla. Rychle, Šmoulinko, musíme najít to vejce dřív, než napáchá ještě víc škody. Tady někde to vejce musí být, Azraeli. Tak nic, už ho mám, Azraeli. Ahoj, taťko Šmoulo. Ahoj, taťko Šmoulo. To je ale Šmoulí den, co taťko Šmoulo? A kde je to kouzelné vejce? Tamhle, taťko Šmoulo, je schovaný, je tam v lese. My víme, pojďte, kde je. Pospěšte. Azraeli, mé kouzelné vejce, konečně. Teď můžu zneškodnit ty mrňavé malé Šmouly, a to jednou provždy. Co tak si dáme jako první, Azraeli? Co třeba Šmouly na podnose? Přines nám dva Šmouly na podnose. Co to je? Objednal jsem si Šmouly a ne tyhle příšerné tvory. Kdo je tu příšera? Kdo je tu tvor? Kouzelné vejce, přines mi pěkné Ne. Udělej mi toho největšího a nejkypřejšího Šmoulu ze všech. U Šmouly, řekne mi někdo, co se tu děje. Zachraň se, kdo můžeš. Zdravím tě, taťko Šmoulo. Přeju si, aby... Ani slovo, Nešiko. Kouzelné vejce, přeju si, aby všechno bylo tak, jako dřív. Tak, a teď po všem, co jsem dnes viděl, mám ještě jedno poslední přání. No páni, ještě jedno přání. Protože jste všichni byli sobečtí a hloupí a měli samá nešmoulí přání, přeji si, aby tohle kouzelné vejce navždy zmizelo ze šmoulího světa. No, jsem rád, že je to za námi. S dortem nebo bez, tenhle den si budeme pamatovat. Hele, co jsem našel, dost šmoulé zní, že jo? Ale ne! Jupi, zase si můžeme něco přát, další kouzelné vejce! Já chci první, já první a chtěl bych... To jsem vás ale dostal. Ten, kdo přerstí Hoga, to trestu neujde. A to platí i pro ty mrňavý Šmouly. Udělali se mě hlupačku, zničili můj kouzelný medailon a o jeden z mých 9 životů mě okradli. Ale naštěstí mám 8 dalších, mé pomstě neujdou. Tak kde jsem přestala? Aha, už vím. Netopíří dech. Špetku ropuších slin, aha. Voilà! Hotovo! Tak na Šmouly a jejich zkázu! No a co to je? Já jsem Šmoula! Povedlo se to, jupí! To je dokonalá proměna! Až na... Já nemám ocas? K čertu, budu si ho muset udělat! A je.
Nebude to snadný. Tenhle hrášek bude stačit. Přidám trochu barvy. Tak, kapku lepidla. A je to. Teď jsem dokonala. A teď už stačí jen najít jednoho šmoulu. Ale kde? Ovšem, saspariové pole. Tam to tak nechutně sladce voní, že to přiláká nějakého nechutně sladkého šmoulu. Tram tady da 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 da, tram tady da da. Jak jsem krásný, radost pohledět. No vida. Nazdár, kolego šmoulo. Ahoj. Chceš sasparilový list? Ano, jasně. To je strašný. Strašně dobrý, chci říct. Hele, šmoulilo se ti šmoulování na včerejším šmoudlachu? Ano, samozřejmě, že ano. Pro pána, o čem to mluví? No, radši už se šmoulneme do vesnice. Vesnice? Konečně to dostane správný spát. Na místa, všichni na místa. Páni, nastal čas oslavit šmoulí šmoul. A já budu slavit svou pomstu. Ty tam, šmoulo. Kam pak jdeš? Vrať se do řady. Oslava už začíná. Tak, šmoulové, začněte. Tralala, ups. Ups. Pardon. Počkat. Ty místo šmoulování chrochtáš. Opravdu? Radši jdi stranou, ty chrochto. A nedělej nám problémy. Nedělej nám problémy? To je teprve začátek. To ujde. Ale kousek jedovce to správně přikoření. Polévka je na stole, pojďte jíst. Já mám hlad jako vlk. Já taky. Nemám rád hlad. Já mám takový dobrou chuť, šmoulové. Ty nejíš, chrochto? Ne, díky. Já nemám hlad. Ten jed působí nějak pomalu. Cítíte se všichni dobře? Cítím se jako upřímně, chrochto, starosti nám děláš ty. Jsi hrozně nervózní. A vůbec nejíš. No, otevři pusu. Ne, prosím vás. Mám nejedovatou dietu. Kteří se, já myslím, že se potřebuju nadýchat za tuchlého vzduchu. Musím zjistit, proč to nevyšlo. Špinavé prádlo. Taková blamáž, ale já ji dostanu, musím. I tenhle most by se dal nějak využít. Hej, chrochto, mám pro tebe překvapení. Pro mě? To si nemusel. Cože? Ty zatracený šmouláku, já ti dám! Počkat, vnuka mi totiž úžasný nápad. Moji milí šmoulové, dnes je velký šmoulí den. Díky vašemu tvrdému šmoulování jsme vyšmoulili tenhle moderní šmoul, který nám umožní pohodlně šmoulovat na druhou stranu. Už se těším, až slovo šmoula nikdy neuslyším. A teď okamžik, na který všichni čekáte. Slovo
Končí šmoule! Jupí! S Bohem, vy potvory mrňavý! Jakej podměšilej modrej šmoula sabotoval moji sabotáž! Moji sabotáž! Hej, Chrochto, co tam děláš? Pojď k nám! Musím vymyslet jiný plán! Musím! A ne, jesně, amen! Chudák Chrochta! Pomoc, šmoulové, pomoc! Zachraňte mě! Já tě zachráním, Chrochto! Pomoc! Pomoc! Topím se! Zachraňte mě, pomoc! Chyť čela na siláku! Tak, šmoulové, a táhněte! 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 Vše v pořádku? Dobře žijete! Co mohlo způsobit, že se ten most zřítil? Šmoulové, mám pro vás otřesnou zprávu. Dnešní nehoda na mostu nebyla žádná nehoda. Mezi námi je zrádce. Zrádce? Kdo z nás by mohl být zrádce? Začíná tu být horká půda. Radši půjdu kout pikle někam jinám. Páni, někdo tu ztratil ocas. Ne, já to nebyl. Taťko Šmoulo, je to tvůj ocas? Ocas? U všech šmoulů, ten zrádce je falešný šmoula. Otoč se. Au, proč si mě štípnul? Abych viděl, jestli máš pravý ocas. Falešný šmoula by nevěkl. Teď rychle svolej ostatní. Už to mám. Dnes v noci, až budou všichni spát, vypálím celou vesnici. Chrochto, pojď rychle. Taťka Šmoula nám chce říct něco důležitého. Šmoulové, mezi námi je podvodník. Falešný šmoula bez ocasu. Máš pravej ocas? Ty jsi falešný šmoula. Já taky. Já jsem pravý. Au, nech mě. Ne, to ty, já. No, tady, Chrochto, otoč se. Jste si, uhněte! Chrochto, stůj! To je falešný šmoula! Počkej, šmoule! No tak, vylez ven! Otevři! Ty tam! Kdo jsi? Jsem Hogata, zlá, ale překrásná čarodějnice! Vyrábím kouzelný nápoj, abych se vrátila do své podoby. Pak vás všechny zlikviduju. Rozdupu vás na kaši. Rychle, musíme vyrazit dveře. Ještě pár kapek žabých slin a... Hotovo! Přišli jsme pozdě. Já vám dám, vy modrý prťousové! Tak počkat, vy jste nějak veliký? Ne, to ty jsi malá! Nepřibližujte se! Rychle, šmoul nemí, než nám uteče! Počkejte, všechno vám vysvětlím! Snad byste nebrali vážně ty ošklivé věci, co jsem říkala. To bylo v legraci. Já jsem jen chtěla být jednou z vás. Vy nevěříte hodné tetičce Hogatě? Ne! Poslyšte, nemůžeme to probrat u mě nad čálkem horkého vonného bolehlavu a miskou křemínku? Páni, to bychom mohli... To bychom nemohli... Tak, Hogato, konečně jsme u cíle. Ach ne, prosím. Už tady nikdy neuslyšíte moje chrochtání. Slibuju. Tenhle provaz už nikdy nepřekročíš, zlá Hogato. A teď táhni, ať ti tvoje nová velikost navždy připomíná, že se máš napravit. Děkuju ti. Neviděli mě naposled. Ještě mám spoustu životu, víme?
Já se pomstím!